Dámy a pánové, vítám vás u dalšího, již 9. pokračování, nebo 10. nevím, jestli jste jistý, našeho pokračování ze hry Dishonored 2, kterou streamuji na twitch.tv/lomnofermer20, takže budu velice rád, když zde zavítáte a nějakým způsobem se zapojíte do mojí rodiny, třeba followem, a to mi úplně stačí. No a vlastně já pokračuji teda dál, doufám, že si tohleto video užijete, protože minulý bylo opět plný jako failu, jak já to umím. Tak, co mi chcem? Já chci tamhle tu runu, určitě. Chci ten Bone Charm. A tady už nic nemám dělat v tom. A audiograf. Akorát nevím teda, kam to mám jako retrievnout. Protože ty vole... Kaš? Co to je? Nevím, co se tady teda snažili jako udělat, ale tohle je fakt jako, to se na té hře strašně líbí, jo. Vy můžete jít úplně nahoru, anebo úplně dolů, nejste prostě tímhletím nějak limitováni, to je jako paráda. A to, počkej, co tady, jo, já to zkusím vzít. Já to zkusím vzít tudy, jo, na tu sovu se asi nepodnu, nebo jo. Okay, very nice. Jo, tamhle jsou... Ne. Aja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 j. Okay, v klidu. Mother, would I even be in this situation if you'd lived? Okay. Tak moment, jo, počkej, tady se to prošel. Co to tady? Jo, teď jsem nebyl, ale tady ani nic asi není, co je tady? Jo, to je jasně. Tak, moment. Kam já se mám dostat? Jo, počkej, to bude někde pod tou... tamhle ne, tak počkej. O, zdravíčko, co kdybych tě asi najít nul? Ne, to uvidí zase ta druhá. To ne. Fuck. Jo, ona se tady jenom takhle jako chodí, jasně. Ne. To mě poser. Já jsem se měl dávno portnout dolů. To je na hovno. Dobře. Fajn. What the hell? OK, tady nic není, třeba nějaký penízky nebo něco. A jak se s tom tady dolů? Je to, doufám, tudy. Čili jste jako dívali na jeho popravu, nebo? What? Moment. Není mi úplně jasný, jak se mám dostat... Jak se mám dostat dolů? Jo, že by tudy? Fuck, ne. Jo, tam nahoru se asi nedostanu, co? Tak moment, já to zkusím takhle. Ujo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 j
On je nějak cítí. Moment, rychle, rychle, rychle. A no, třeba tak. Oh, super, paráda. Fuck, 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 ne, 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 ne. Já nemám šipky, já nemám šipky. Mám aspoň na spaní. Dobře. Dobře. Jo, to se vlastně asi... Jo, dá se po schodech. Tak, moment, moment. Co? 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 Co se stalo?
se stalo? Jak si mě mohli... Počkej, to nechápu. Jsou nahoře, ale já jsem... What the hell? What the hell? What just happened? Ty vole, to bude zase high chaos jak hovado. Okej. Vypadla z toho ta blbost? Ne, vypadla. Dobře, s tama asi nikdo nepůjde. Ty seš tady doufám už sama. Abych ti jenom poslal šipečku na dobrou noc. Ty vole, já těch šipek mám strašně málo. To si asi pošetříme, ji zkusím odstranit nějak jinak. Co tady? Tady asi nic. Ačkej, tajný vchod, nebo what? Samozřejmě. Velice správně, jo, jasně, ale když to rozbiju, tak mě uslyší vlastně tohle, že? To je na prd. Dobře, musím ji zabít. Musím ji zabít. Počkej, počkej. Ne, já ji musím uspat. To asi by si mě všimla. Tak. Co? Jo, dobrý. OK. Tohle jsem chtěl. Vás to nechci. Fuck, běžte pryč. No, výborně. Potion. Jasně, teď dělá nějaký jejich... Fucking ty vole, já nevím co. Co? Co to bylo? Dobře, to se mi někdo nevšiml. Dobře, já se potřebuji dostat teď pryč. Main entrance, ok, shopkeeper. Fuck. Tak tady má asi neprojdu. Tak tady má 100% neprojdu. Počkej, ty jsi mrtvej, že? Ne. Tak si to pojď rozdat se mnou. Tak pojď. Kurva, ale že bere docela dost HP, jako. Fucking hell, ty vole. Jako ti psi jsou docela no joke, no. Co to? Sakra! Kde jsi tady vzala? A proč se tady vzala? Vůbec, proč? Jak? What? Mám moc otázek. Nevím, proč se tady takhle berou, ale OK, mám to asi v piči. To někdo už není. Aha, počkej, tak oni sem jdou jako takhle, jo. A poslední, jo, bunčar je tamhle. Tak už proč. Tak, počkej. Fuck. OK.
Dobře, tohle už asi se nemusím ani snažit dělat ve stealthu, když to stejně jako už nepůjde, no. Jsem už strašně moc posral jako tohle, takže to bude zase high chaos jak piče. Okej, nevadí. Jo, tady má půlu tím okýnkem, akorát si... Ne. Neříkej mi, že ten poslední... Jo, já to vezmu tady, má super. What the hell? Co to je? Sakra. Tak, vezmu si ten poslední bone charm, co v té lokaci je. Ještě tu je i tenhle ten. Může být. Výborně. Dobře. Tak, main entrance. Dobře. Tady někdo je? Jo, takhle. Jo, jasně. Moment, tady je ten pes někde. Jo, tady. Vrchem to asi nepůjde. Dobře, počkej, tak. Ale já to trošku jako nechápu, to prostě tady jsou, že jo, tyhle. Tady jsou ty prostě ono to má být, já nevím, jako že to je, či to vůbec se to bylo jako těch vojáků, nebo jako jim to nějak jako někdo obsadil ty čarodějky, nebo co se sakra stalo. Jo, moment. Výborně. Počkej, lampa ne. Dobře, teď to jde pryč. Dostanu se nějak. What? Dobře, v klídečku. Ne, na mě ne. Oh, what? Kam jsi to dostal? To ani v plánu nebylo. Jo, jasně, já jsem tady, výborně. A ty jsi tu vzala kde? Tak to bylo velice hezké, akorát teda nevím, kde jsi tady vzala, jako, ale dobře. Dobře, tak já skočím ještě rychle za tím shopkeeperem. A to bude všechno. Tady mě si určitě nedostanu, co? Co kdybych udělal tohle, ale já nevím, co je na druhé straně. To je jo, moment. Tak to vůbec dělat nemusím, protože já se dostanu vlastně tady. Fuck. Yes, výborně. Nějaký woodies, může být, tak. Dobře, ten shopkeeper je vlastně tamhle. A dost, tady je to vlastně vyklírovaný tady nahoře, takže to bych se neměl bát. Že tady někdo bude. Jo, ty tady ještě žiješ, tak... Přepůlím. No. Tak. Tak. I see you found the prototype. Your acquaintance didn't make it. It is a risky line of work, I'm afraid, but let's not dwell. I expect you'll be interested in payment. First your finder's fee, of course, and if you like, I can draw up some schematics based on the prototype, something you can use to modify your tools. Okay, to beru. And as a token of my appreciation, a discount at the shop. A fair deal. Okay, velice dobře. Fine, welcome tak, back. Co mi teda? Please, take your time. Tak tohle je hodně dobrý. Počkej. Tak, very nice, ty vole. Ale já nemám asi moc... mám docela dost goldu. Wow. Pistol jako nepoužívám, ale... Počkej, moon charm slots plus 3, to bych si možná vzal, ale wait. Of magnification. To si asi vezmu. Tu optiku.
Bolt kapacity. To chci taky určitě. Možná i ten, no. Co tady je dál? Sword Crossing. Dobře. Ale moment, já chci možná i nějaký věci si nakoupit. Už toho mám strašně málo, tak proč si nakoupit třeba tohleto, že? Tak, Incendiary Bolt, no to taky nestojí moc, nakoupíme. Sleeping Darty můžu taky, jo, to jsou dobrý slevy, ale ty vole tady jako. To pozor, to se hodně vyplatilo. To jsou hodně dobrý slevy. Tak, a počkej, a ještě chci nějaký ten upgrade, teda akorát teda nevím. Oh, co je tohleto? Co je ten Masterwork? Money? Aha, já na to nemám prachy už, já jsem idiot. Dobře, ale asi si hodím nějaký upgrade na ten crossbow, protože... Jo, tohle všechno mám, jasně. Stinging Bolt... Flea, co znamená flea, jakože... víš co, já si asi hodím ten upgrade na tu pistol, abych mohl ty roboty. Nebo, ne, já si hodím jeden slot ještě na ty bone charmy. To určitě, prostě proč ne, tak jo. Já to už mám vlastně na fůdce. Tak, můžu si dát 3 boon charmy. Tak, chance of... No, proč ne? Tak, co tady je dalšího? To chci. To piju docela často, že ho tu manu, tak proč ne? Sight speed, dark vision... a tady je co? Aktiv. OK, tak může být. Potom si to stejně nějak asi přehážu podle sebe. K čemu je ten Crankwheel? Jo, moment, já vím, k čemu to je. Tak moment, to nechci. Jo. Počkej, co? Jo, jasně. Co kdybych se k němu dostal a prostě ho vykradl? Jako proč ne, že? Nemusím ho zabíjet, jenom ho třeba uspím. Zahraju se na takového trošku scumbaga. Tak. Tak, dobře. A to jsem, že jsem to neudělal rovnou. Oh, moment, to ne. Jak se tam mám dostat jako? Wait, what? To si děláš prdel, co? Moment, to jsem tady vážně dostal takový fuck. Dobře, seru na to, nebudu tady zbytečně ztrácet čas prostě tímhletím. No, můžu jít pod vodou, jo? Wow. Tak fajn, tak let's go, můžeme jít. Všechno máme splněno, všechno pozbíráno, paradička, můžeme jít. So it's done. Ashworth won't be a problem anymore. Good. But Emily, there's something else. Back when I lived in Dunwall, I did things that I'm not proud of. Isn't that a requirement for citizenship? What I've got to say is not a joke. I knew Delilah and Ashworth. Bought into their bullshit. Which led me down a bad road. To be honest, before all this, I thought Delilah dead. I don't want to get into it right now. But I felt like you should know. There are things I regret. You never know who to trust, do you? Everybody makes mistakes, Empress.
You'll have to tell me all your secrets someday. Huh. Are you ready to leave now? Of course. Let's go. Yes. Let's go. Take me back to the Dreadful Whale. Another step toward the Duke of Cirkonos and Delilah. No. Počkej. Jako... OK, bylo to na piču, bylo to na piču. Našel jsem tady docela dost věcí, to se mi líbí. Akorát teda nevím, kde jsem prostě promisoval skoro 2000 coinů, ty vole. To jako fakt nevím. Jo. For several years, Delilah's been here, getting stronger, turning people against me. Why didn't I see it coming? What was I doing during that time? Pretending to listen at court, ruling through an army of bureaucrats, waiting for the next chance to get free of Dunwall Tower. Well, now I'm free. If only I could go back. Aramis Stilton was once an ally of the Duke. The owner of Karnaca's mines, Stilton lives in a fortified bunker at the heart of the Dust District. No one's seen him for years, since around the time Delilah started making her moves. But whether Stilton's alive or dead, his home holds the key to Delilah's immortality. Jestli to je přesně ono, ten Dust District, tam se strašně jako těším do těch dolů. Tam to bude hodně dobrý, parádní lokace. No, a pro tenhle díl to teda asi bude všechno. Určitě budeme pokračovat dál v tom příštím. Každopádně, já vám moc krát děkuji za zhlédnutí tohoto dílu. Doufám, že jste to video užili. Stejně tak, jak já jsem si užil ty nervy, že jo, při tomhle. Když jsem opět dělal velké množství failů a já strašně tady ty faily nemám rád. No a uvidíme se teda příště. Určitě zavítejte na můj twitch.tv/fairman20, kde jsem tenhle ten díl streamoval živě. No a taky samozřejmě nějakým způsobem mě dejte nějakou odezvu, jak se vám tohle líbí, co bych měl změnit, vylepšit a tak dále. No a vidíme se příště. Mějte se. Čau, čau.